Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain, yet you leave me here alone. I give you all I have inside. Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video bude klasický týdenní vlog. Dneska je sice už úterý a já začínám sice dneska video, ale myslím si, že úplně v pohodě. Dneska je teda úterý, jak už jsem zmiňovala, já budu dneska poprvé sama doma přes noc, tady v tomhle našem bytečku. Přítel je pryč na jednu noc, naštěstí. Takže dneska to budu já sama celou noc. Celkem se bojím, ale to zvládnu. No a pojďme si spolu udělat takový menší haul. Vlastně tento týden, jak točím tenhle vlog, tak v Rossmanu je 1+1 zdarma. A já jsem samozřejmě byla využít tahle akce. Jako první tady mám můj nejoblíbenější pudr, je to Fit Me od Maybellinu, akorát jsem si všimla, že jsem si vzala špatný odstín, tak doufám, že bude v pohodě. Tak snad je to tady tenhle, je to nejlepší pudr, co může být a nedá ani ho dopustit, dlouho vydrží, jakože celkově to balení. Potom tady mám set na obočí, je to od Catrice, vzala jsem si tu 020, jsou tam vlastně světlejší a tmavý odstín těch jako na obočí a já mám tady tenhle a budu používat tady tuhle barvičku hnědou, takže tohle. Potom klasická moje Lash and Brow mascara gel, tady tahle od Essence, je to asi nejlepší, co může být, nebo zatím jsem nic lepšího nenašla, je to od Essence, jak jsem říkala, a určitě vám to můžu doporučit. Třeba když se nemaluju, mám nějaké takové ty svoje dny, kdy prostě se nemaluju, nemám náladu, nechce se mi, tak prostě jenom vezmu tohle a vyčistšu si jako obočí a když tak si to jenom doplním nějakou tuškou nebo vůbec. No a potom tady mám tenhle korektor od Miss Sporty, já už jsem nad ním hrozně dlouho přemýšlela, protože ho doporučovala Janča Karbanová a potom moje kamarádky mi ho doporučovaly, že je fakt jako super, no tak jsem si ho teďka vzala. A uvidím, jaké to bude, doufám, že fakt bude super a použiju ho rovnou už zítra, když se budu malovat do práce, než jdu na celý den. Tohle by byly všechny moje 4 věci, samozřejmě dneska je úterý, trvá to až do neděle, myslím, do pátku, nevím, ale ještě můžu když tak jít využít znovu. Samozřejmě to bych nebyla já, kdybych vám tady neukázala nějakou knížku nebo něco jako z knihkupectví, tak ano, v Luxoru bylo taky 20% slevy a koupila jsem si celou sérii Harryho Pottera. Je to všech 7 dílů. Proč zrovna Harry Potter? Protože já miluju Harryho Pottera a hrozně ráda se dívám na Harryho Pottera, viděla jsem ho několikrát všechny ty díly, ale nikdy jsem ho nečetla. Takže už bylo na čase, abych si ho prostě přečetla. Vypadá třeba takhle, tohle je Kámen mudrců, vypadá to takhle a je to prostě úplně roztomilé, já to úplně miluju. A fakt jako hrozně se těším, až si to přečtu a chtěla bych to sfouknout při nejlepším do konce tohoto roku, tak snad třeba se mě poštěstí a stihnu to do konce tohoto roku přečíst a jo. To by bylo z tohoto haulu jakoby všechno vlastně a z toho neskutečnou radost. A jo, my teďka půjdeme spolu uklidit, půjdeme vysát, možná i vytřu. A budeme tak jako společně chillovat, udělala jsem si teda kafíčko, které si vypiju a půjdu si číst a začala jsem číst Bezmocnou, což jste mohli vidět v předešlém videu, protože jsem točila reading vlog a na konci jsem tam načala to, že jsem začala číst tuhle knížku. Jsou teprve fakt jako páté kapitoly, já jsem teď neměla dost čas na to, abych četla, takže dneska se spolu na to vrhneme taky. A potom už jenom večer se umyju, nachystám si věci do práce na celý den a půjdu do práce zítra, takže uvidíme, kolik toho přečteme. Takže já jsem vysála, vytřela, mám tady trochu víc poklizeno, než bylo. Teďka si budu číst, mám tady tu Bezmocnou, takže se chci do toho vrhnout, abych byla třeba dneska v půlce,
Má to 25 stránek, tak možná míň, dobře. Ve čtvrtce. Takže tak, já dneska nebudu nic dělat, já si budu užívat to, že jsem sama doma. A akorát k večeru budu mít takový menší strach tu být sama, ale tak to se člověk, nebo já třeba ještě nejsem zvyklá být takhle sama, přítela už jsem tady nechávala párkrát samotného, takže teď je řada na mě. Takže tak, no. Jo. Dobré ráno, dneska je pátek a dneska bych měla jít ve 12 do školy. Akorát jsem nešla, protože jsem se poblinkala, takže budu doma. A uvidím, jak mě bude zítra, protože zítra mám taky školu. Já upřímně nevím, kdy jsem se vám ozývala naposledy, v úterý myslím, protože v úterý jsem byla sama doma a řekla jsem vám, že si půjdu číst Bezmocnou. Jo. No, četla jsem si asi jako, jo, od stránky 41 do stránky, myslím, 148 jsem si četla, takže toho jsem četla celkem dost. A ještě nejsem ani v polovině, protože já jsem tam měla hrozně moc práce a furt jsem někde byla. Nebo jsem spala u našich a něco takového, nebo večer jsem přijela, už jsem byla unavená. Takže samozřejmě v práci si číst nemůžu, takže v práci nečtu. Čtu vždycky v autobuse, když jedu do práce, když jedu někam do města, tak si beru svoji kabelku a beru si prostě knížku. Vždycky si beru knížku sebou, když vím, že budu mít příležitost si jít někam číst. A tak no, já jsem na stránce, dívejte, třeba takhle vypadá kapitola, jo. Já jsem na stránce 164 a už mě to začíná bavit, už se to fakt jako pomaličku krásně rozjíždí, takže určitě mi napište, jestli jste to někdo četl. Uvidím, jak tohle video bude v nedělu dlouhé, ale předpokládám, že v pondělí tohle video nevyjde a vyjde jakoby další týden, takže týden bude pauza od videa. Já se hrozně omlouvám, ale fakt jako... Já jsem toho měla strašně moc v té práci a i celkově ve svém osobním životě, který vám třeba nezdílím, nebo vám o něm moc tolik neříkám, protože třeba například nechci, nebo to je soukromé téma, nebo nevím. Takže tak, takže se na mě nezlobte. Už se blížíme k 1100 odběratelů na mazec. Neuvěřitelné, hrozně mě... Těší to, že vás baví moje videa, že chcete třeba read maraton a celkově čtecí videa, moje vlogy, že vás baví a tak. No a jestli nežijete v jeskyni a zaznamenali jste včera byl čtvrtek, a já jsem se včera ráno probudila a první co, tak jsem šla jako na TikTok. Já jako tak často nechodívám jako na telefon hned, jak se zbudím, ale prostě něco mi řeklo, ať se jdu podívat na TikTok. Šla jsem se podívat na TikTok a tam na mě jako od ověřeného zdroje britského vyskočilo to, že Liam Payne a já, co? To bude nějaký debilní prank a nevěřím tomu. Šla jsem na Instagram, kde to potvrdilo už ČT24, potom Refresher. A bylo. Já vám můžu říct, že v tu chvíli ve mně umřelo dětské já. Protože Wandy já poslouchám od začátku a doteď si pouštím nějaké jejich písničky, protože jsou prostě super a mají prostě super vibe. A já si teď neumím představit to, že prostě na nějaké shledání bude na jeho pohřbě. Ale... Pojďme od nějakého smutného témata, protože já nemám ráda smutné témata. Mě rozbrečí i nějaký pejsek nebo kotička na TikToku. Půjdeme si číst, já teďka budu mít asi nejspíš ty dva dny volno, protože do školy asi nepůjdu. Dneska určitě ne a zítra uvidím. Takže pojďme číst a pojďme toho dneska přečíst co nejvíc, protože už chci začít tu sérii Skleněný trůn a už se toho nemůžu dočkat a potom chci hned toho Harryho Pottera. Takže jako mám co dělat do konce roku.
You pretend it's all pretend. Your empty eyes, they break me down. Will this torment never end? Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Cold nights and colder days, living in the shadow's maze. Guess I never find the light, living in this endless night. Promises you never keep, whisper lies when I'm asleep. Lonely, I just sit and weep. Love me now or let me leave. Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. No, já dneska budu spát u rodičů, protože dneska mám na druhé prodejně, tam je do 9, zítra mám celý den na té stejné prodejně a máme k tomu team building na 7 a ten další den, což je čtvrtek, mám vlastně odpolední a jsem na stejné prodejně. A potom ráno, ten pátek, jsou na té druhé prodejně. No, to mám jenom ranní naštěstí a pak mám 4 dny volná, díky bohu. A bude to mazat tento týden, protože já odpolední nesnáším. A hlavně na téhle prdejně, protože to je... Prostě to je úplně zbytečné tam být do 9, ale to prostě nechápe nikdo. Tak, je 10 hodin. Já už mám zbytek prádla vyžehlený. Mám upečené šneky. Jsem tak jak trochu namalovaná, mám nachystané věci a nevím, kdy pojedu úru. Ten víkend jsem měla školu a nebyla jsem. Nebo jakoby tento víkend, co byl, tak jsem měla školu, ale nebyla jsem. Takže musím to trošku dohnat. A tak, ale včera jsem se na to dívala a nejvíc mě tam zatím baví jako psychologie, no. Tak, já už jsem se oblékla, tohle je můj outfit, zase je v černém su, mám rolák, pod tím mám sice jako ten nátělník, ale jako v budu v roláku, mám moji zarabundičku a mám vestu, takže teoreticky bych jako mohla přežít, i když jako večer půjdu jenom k rodičům a pak půjdu ráno zpátky do práce, mohla bych tam i přenocovat, ale zítra večer pojedu domů. Nakonec půjdu domů a ten další den se vyspím, protože mám stejně odpolední a buď budu spát zase u rodičů, anebo pojedu domů a potom pojedu ráno jenom akorát do práce a potom budu mít volno. Takže tak a jo. Mám mega radost. Dneska jsem se tak jako jemničce namalovala a líbí se mi teďka to moje obočí, jak to mám, že to nemám moc tmavé, ani moc jako nějak světla nebo něco takového. Jako takhle to možná vidět. Ale že fakt jako stačí málo a líbí se mně to jako takhle víc. Nemám řesenku a mám jenom pusu. Trošku korektoru tady jsem si dala a tady to jako okolo pusy, navíčka a that's it. Krásné dobré ráno, dneska je čtvrtek a já mám dneska dopoledne volno a odpoledne jdu zase do práce. A zítra jdu jenom na ráno a potom už mám 4 dny volno od soboty nebo od pátku, od odpoledne do úterý. Love it. Ale dneska to ještě musím nějak přežít, dneska mám odpolední, takže se mi nechce. Ale uděláme si spolu book haul. Točila jsem ho i na TikTok. Takže můžete se tam na ně mrknout na videa, já jsem tam teďka nějak začala hodně přidávat videa o knížkách, takže kdyby vás to zajímalo, tak mě můžete sledovat na TikToku a přesáhli jsme tam hranici 2000 sledujících a na YouTube jsme přesáhli 1100 sledujících. Já jsem neskutečně vděčná za to, co... No, pojďme na ty knížky.
První tady mám za zamčenými dveřmi od Fridy McFadden. A je to vlastně autorka pomocnice. Tady je i tohle jsem tam měla, teďka jsem to našla. A má to nějakých 238 stránek, takže to mám půl dne a za půl dne přečtené. Ale je to vlastně samostatně stojící série, takže to nenavazuje na pomocnici. Ten díl, co navazuje na pomocnici, teďka vyjde 1. listopadu. Takže tak, tohle je samostatná stojící série a tam budou prej vycházet ještě taky díly tady k této knížce, což jsou zvědavá, hodně zvědavá. A koupila jsem si ji z důvodu toho, že já jsem ani nevěděla, že ona má vycházet a byla jsem v Luxoru a já jsem tam viděla, říkám, jsem se na mě podívala a potom jsem si objednávala tuhle knížku, tak jsem si ji přidala tady, tamte. A potom tady mám prostě knížku, na kterou jsem se neskutečně hrozně moc těšila. Bylo nebylo jedno zlomené srdce. Podívejte se na tu ořízku, to je úplně dokonalé. No úplně, byla tam i záložka a nehorázně se na to těším, úplně. Má to 370 stránek. Takže já si teď musím jít udělat nějaké jídlo, abych trošku pojedla, abych trošku jako zasytila žaludek a udělám rovnou i jídlo přítelovi, když přijde z práce, aby jako mohl něco pojet nebo večer. Udělám oblíbenou čínu. Tady maso, půjdu si ho naložit, já si ho jenom jako asi jenom osmahnu a potom ho udělám a dám si ho do tortily. A tak, no. Víte, na co se těším? Až vám budu moct ukázat. Takhle. 1. listopadu vychází v Manufaktuře vánoční limitovaná edice. A tím je perníček. A já mám tady trošku krému na ruce. Miluju. Je to úplně fakt jako... Takže 1. listopadu nabíhejte do Manufaktury nebo i na e-shop a tam se to můžete objednat. A hrozně se těším, až vám to ukážu. Takže ten týden, jak bude 1. listopadu, tak vám ukážu ten perníček, protože se na to hrozně, hrozně těším. Seznamte se s kuličkou. Tohle je naše kulička. Je to naše koťátko. Dneska jsme si ho dovezli. Byla tety. A teta umřela. Proto se vám ozývám po další době, nebo po pár dnech. A přišli jsme o tetu. A ona měla tady tohle koťátko a buď jako... A půjde jako do útulku, nebo ju prostě vypustí naši jako takhle do přírody a bude venku, anebo jako, že si ju vezmu sama dom, protože naši jako, mamka by klidně i kočku měla, ale taťka nemá rád kočky jako takhle, takže tak, no. Takže to je naše kulička, teď tady s náma bude bydlet a já jsem hrozně ráda, mě se splnil sen kočičkou. Jo. Má 7 měsíců, takže tak. Pokud máte nějaké rady, tipy, co se týče kočiček, čehokoliv, tak mě určitě dejte vědět. Ráda je vyslechnu.